Tak, se zase zdravím. Vážení přátelé, tady ještě schodou a pokračuju z tady ty části. Jak jsem říkal, není krásný den. Přesto vám chci přinést nějaký pořad dneska. Nechám si ještě nějaký na deštivý počasí. Do konce týdne má být dešť, má se oteplit. Tady je takový park. V historii je to tady předělaný. To byla takové místo škvárový, nebo tady okolo, kde bývaly kdysi poutě, jsme sem chodili na poutě. Tady to je takový park, no. Počinkovej. Tady se nacházíme. Tam se... No, teď to vypadlo. Vám to řeknu. To byl obchodák, družstevák se tomu říkalo. Dříve se to postavilo velkou slávou. Bylo tam občerstvení, byly tam obchody. Tady dole jsou Vietnamci a bylo tam nábytek. Jsou taky Vietnamci, tam je ještě ta omítka z té doby. Všim někdy po 80. nebo 70. něco. No. Tady se blížíme, je. Tomu říkáme KAS. Stavba. Je tam kulturní, jako třeba kino a pořádají se tam vystoupení, jako tam vidím plakát olympiku. Taková betonová část. Taky jsem tam kdysi byl v kině, ale můžu si přiznat, že od té doby, co to tam jakoby obnovili, postavili tam sedačky a zvuk, všechno, jak jsem tam nebyl. Jo. Tam restaurace. Jestli tam funguje, to nevím. Tady nám to už pomalu začíná zelenat, trochu dýchám, nejsem žádný mladík. Jo. Tady ještě máme takový názvy minulý doby, ale mě to nevadí. Náměstí ČSM. Tady máte plakát. Jinak se tady pořádají takový trhy. To určitě u vás taky. Jo, ty levnějšího zboží. Tady máte program, kino. Kdo tady vystupuje, olympik, tady vidíte, že to všechno tady, no máte kino, program, to je takový plácek, tady se taky pořádali, nebo jestli ještě se budou pořádat vystoupení, nějaký významný dny. Tady vpředu v parčíku byly skupiny, tady taky. Plno občerstvení, je to veselo. Hráli tady známý skupiny, bylo to krásný. Se musí uznat, že lidi potřebují kulturu v dnešní době. Jo. Tady máme kino, malou scénu. Já už jsem tam nebyl strašně moc let. Tady
ten obchodák, říkám, na bývalého režimu, jak se říká, se to postavilo s velkou pompou, obchodák, že jo, jaký věci. Ale bylo tam dost věcí a hlavně to občerstvení se mi tam líbilo. Je to takový spíš nevyužitý, je to všechno. A dole Vietnamci, tady dole vidíte tu a něco nějakou zelenou barvu. Tam byl nábytek, pak tam byl obchod Kup a dneska všude jako jinde Vietnamci. A proti ním nic nemám, protože jsem viděl, že jak se natáčel v novým sedle, tak opravili ten aspoň hotel a říká, že to tam bude opravovat ještě kolem dokola. Tak by se toho chtěl dožít, protože to je můj dětství a mládí. No, tady to vypadá takhle. Z druhé strany byly taky výklady, byl tam foťák tady dole. Tam to jsou školy. A vidíte, jak u nás to taky začne zelenat, tak květ. Tak to tady taky bylo, pívá hezky. O paneláky, no, tady jsou už trošku, jako by se dalo říct, zvěžáky. Tam vepředejš, tam se říká, u koupaliště. Tam jsou takhle asi vysoký 12, poschodový 13, 12. Do takového vysokého jsem se chodil učit. Lobit hlavně. Tak jsem vám to tady chtěl takhle ukázat v dnešním docela ošklivý počasí. Říkám 8 stupňů, sotva 10. Do konce týdne se to má zlepšit. Všední den. A když je hezky, tak se taky tady lidi hemží. A ještě připomenu, že ubývají tady obyvatelé v Kodově. Tady toho bylo braky, protože bylo dost pracovních příležitostí, hlavně šachta, důl Jiří, porcelánky. Tady bylo více porcelánek než jedna. Význačný chtěl připomenout růžový porcelán. Vyváželo se do světa. A ještě jednou takový pohled. Nic zvlášť záživný, jo. Ale i na takovýhle města se nemá zapomínat, že historii, každý má svoji historii, tady taky. Jo. No i tady se bourali staré baráky, přišli do módy ty paneláky, ale hlavně to bylo, aby se přitáhli lidi, třeba na šachtu a do porcelány, hlavně šachta, no. Ale kousek, jak jsem dával z bílé vody, tak tam je ještě kousek kaulínka. Nebo živé kaulín se tam těží. No. Takže tady jako průmysl bylo dost. Jo. Ale taky tady byly exhalace z těch porcelánek. Čoudy, když začaly vypalovat, tak ten kouř se linul. To nedalo kolikat ani dejchat. My jsme v tady ty části zažili hodně exhalací. Dneska, jak se říká, ta politická situace
není tak růžová, já tomu neříkám politická, to je prostě takové svinstvo, protože politik se má starat o své občany a neštvát lidi do války. Když člověk představí, že by tady to mělo likvidovat nějaký bomby, nebo když tady je samopálama a střílece. Já si to nemůžu představit. No tam taky se to nedokázali lidi představit a stalo se jim to, no. Si pamatuju, že takových, jak je ten růžový, tak tam byly taky stánky, tam je žlutej. No tak to se potom všechno zlikvidovalo. Takže lidičky, ještě jednou ten pohled tady. No. A budu se s váma loučit. Je zajímavé, jak lidi koukají, když člověk na tom mluví, jak by padlo z měsíce. Přitom si dneska každý druhý natáčí video. Tak vlastně pozdravit ještě jednou z mýho kanálu. Milan kanál, Miglans 12, gmail.com. Takže zdravím, přátelé.